Takže nazdar lidi, já jsem Mikas. Nejspíš se vám bude video sekat a je to tím, že můj nahrávací program je opožděný, co se týče zvuku. Takže vlastně já budu možná zvukem vepředu, ale video budu mít vlastně pomalejší, takže musíte to nějak vydržet, jestli se to chcete dozvědět, jak se vyrábí intra. No, tím jsem začal, že budu ukazovat, že teďka dělám tutoriál na vytvoření inter a začneme tím, že si otevřeme vlastně internetový vyhledávač a otevřeme si stránku movietools.info a dafont.com. Na dafont.com máte různé druhy písem do počítače. Jsou to písma, které normálně v počítači nejsou a dají se stáhnout vlastně nové. Takže tady, jak vidíte, vedle těch různých typů je hned download. Tak na to kliknete, stáhnete to písmo, otevřete si druhou stránku a to se jmenuje movietools.info. Dafont.com a na videa je movietools.info. Tak, otevřete si stránku a uvidíte plno videí dole. Jo, je tady asi nějakých 20 stránek možná s těma videama. A když kliknete na jeden z těch obrázků, tak se vám otevře vlastně okno s videem a ukážou se vám dva downloady. Vy budete stahovat Download Windows Media File. Jo? To stáhnete, nainstaluje se vám to do složek. Tak. Otevřu si složku, kde mám všechno nainstalované, stáhnuté a nainstalujeme si ty písma, které jsme si zvolili. Otevřeme složku ve WinRARu a nainstalujeme soubor písma TrueType. Ani ne textový dokument, ale soubor písma TrueType. Ukáže se vám tabulka, tisk, anebo instalovat. Ukážou se vám tady i věty, jak to vypadá, když se píšou věty v tom. Dáte instalovat, jelikož to už mám nainstalované, tak dám nahradit. A už vám to instalovat nepůjde, takže poznáte, že už to nainstalovaný je. Trvá to pár sekund. Tak, tady vedle mám videa, které jsem si stáhl na různé tutoriály, na svoje intra a takovéhle věci. Takže si otevřeme Movietool, Windows Live Movie Maker. Můžeme začít vytvářet intro. Zase se omlouvám, video je celé sekané, zvuk je v pohodě. Je to tím, že ten nahrávací programek, co mám, je opožděný, co se týče videa. Video se seká, proto je ten zvuk dopředu. Jo, je to jak ve filmu, když se díváte a oni promluvějou a zvuku slyšíte vlastně až potom. No, za to se chci omluvit. Už jsem to říkal na začátku, ale pro jistotu říkám znova. Tak, kliknete na chcete-li vyhledat videa a fotografie procházením, klikněte sem. Tam si najdete složku, kam jste si to vložili a vložíte si tam 2 videa. Nejlépe jsou 2, kdo chce, může i jedno, když se s tím nechce cabrat. Tak, vložím si tam druhý a to si tam vložíte přidat videa a fotografie. Přidám tam druhý a upravím video tak, aby to první dám nástroje videa a první dám na 2x. To znamená rychlost toho videa. Kliknu na druhé a u druhého musí být krát 4. Jo? Tak. Teďka, jak tam dáme vlastně titulky písma, taky dáme domů. A máme tady vlastně vedle ikonky snímek máme název, titulek a závěrečné titulky. Dáme si obyčejný titulek. A na obrazovce ve videu nebo v tom obrázku se vám ukáže tabulka, sem zadejte text. Tam zadáte třeba Mikas, tutoriál, jo, prostě takhle.
Můžete si tam toho napsat, kolik chcete. Já to napíšu jenom tak zlehka, protože spěchám. Tak, Mikas tutorial. Točím to skrz to, že mi onehda dva kamoši napsali, ať jim vytvořím intro. Řekl jsem jim, že ať si to vytvořil sami, že jim klidně natočím nějaký tutoriál. Takže využiju toho a dám to na YouTube. Teďka mě tady zlobí písmena. Tak. My to zase zmenšíme, kurňa. Co s tím je? Jo, takhle. Můžete si s tím písmem vyhrát. Najdete si ho vlastně tady v seznamu písmen. Tak. Písem. Já si tam dám jiný druh písma. Já už jsem si stál, jmenuje se Defuzet. A je to, jak máte v Need for Speedech. Je tam taky písmo. Ne, prd. Je to písmo z PlayStationu a ta hra se jmenuje Burnout. Je to něco jako Need for Speed, ale dokážete tam kohokoliv vybourat. Hraje se tam vlastně vybourání a takhle. Ale o to teďka nejde, takže máme vytvořený titulek. Zase mě zlobí tady písmeno. Tak. Vidíte písmo hotový. A klikneme na druhé video a zase si sem můžeme dát titulek. A napíšeme si tu třeba like, dislike, komenty, čárka odběry. A píšu sem třeba děkuji za zhlédnutí. Samozřejmě lajky, dislikey, komenty a odběry můžete dávat i u mého videa teďka. Tak, to si zase pohraju s tím písmem. Dám tam třeba fialový písmo. Zase si ho dám třeba do tučného. Zvětším si ho ještě kousek. Tak, dám si ho doprostřed. A teď si můžeme pohrát ještě s efektama toho písma. Takže efekty jsou tady buď žádné, nebo zdůraznění, letající text, posun, houpání, přiblížení, kinematografický a moderní. Moderní jsou vlastně s těma lištičkama, kdy vám to tady dá nějaké lištičky zrovna tam, kde máte spodní část toho titulku. Já používám většinou kinematografický, buď kinematografický 1 nebo 2, je to nejlepší. Tak. Pustím to, bude se to sekat u vás. Tak tohle je jenom, že jsem si s tím nepohrál. Vy si s tím pohrajete, určitě tomu věřím, a dáme si tam nějakou hudbu. Klikneme na složku domů a dáme přidat hudbu. Stačí kliknout na ten tón. Když se vám otevře tady lišta a dáte si tam tu písničku. Já si otevřu svoje písničky. Stáhnu ty samozřejmě. A dáme si tam třeba Skrillex a Scary Monster. Tak. Pustíte si to, abyste viděli, jak vám to hraje. Můžete si pohrát samozřejmě i s tou hudbou. Dáte zesílení, dáte třeba rychle a zeslabení pomalé. To znamená, že video se vám ze začátku zrychlí, ta hudba, že se vám rychle zesílí, ale pomalu bude i kdyby zhasí nebo zeslabovat až do nuly. Tak je to na ten efekt, aby vlastně poznali, že je konec toho, že je intra. Teď, když máte video hotové, dáte tady nahoře ikonku vedle toho domu a dáte uložit film a pro počítač. Uložíte si to pod nějakým názvem, třeba tutoriál. Tak, dáte uložit. Já už mám tutoriál vytvořený, tak ho nahradím. Teď se vám to načte.
Tak a mám stáhnuté video. Teďka se vám ukáže ikonka, jestli to chcete přehrát, otevřít tu složku, kde je to video, nebo zavřít. Já dám zavřít, protože vím, jak to vypadá. A pak se vám ukáže, chcete uložit v mění souboru můj film, dáte ne. Tak najdete si do složky, kde je to video. Tady videa. Já už jich tady mám plno, co jsem dělal kamošům intra a vlastně vytvářím intra i lidem, kteří mi napíšou, jakože zánějou do videí intra, tak jim je vytvořím. Mám tady pro sebe, tady pro sebe, mám i na konec filmu, mám tady pro bráchu, mám tady pro kámoše a mám tady ještě pro dalšího kámoše. Tady. No, to by bylo ode mě všechno, omlouvám se za to sekání a ten zvuk, ale budu si s tím muset ještě pohrát, takže zatím nazdar a v příštím videu snad bude spravený ten zvuk. Takže sdílejte, lajkujte, dislajkujte, komentujte a kdo by chtěl poradit nebo vytvořit intro, stačí mi napsat a já vám ho hezky vytvořím. Takže zatím nazdar.